Sláva Pánu. Takže pokoj a život. Pokoj a život. Pokoj a život. Jo? Haleluja. Protože vlastně jsme vedení duchem. Jo? Duch svatý je pokoj a život. Když seš plný ducha, seš plný života. Jo? Haleluja. Na tobě to je vidět. Je tam radost, je tam pokoj. Haleluja. Tam láska. Jo? Protože jsi plný. Rozkvítáš. Prostě úplně kveteš. Je to na tobě vidět. To je duch boží. Jo? Třeba řeknu, ty jsi rozkvetla, ty vypadáš krásně, ty vypadáš tak čerstvě, z tebe jde život, ty jsi zkrásnila, jo? To je ono, to je duch boží. Čím víc duch svatý skrze toho člověka jedná, tím víc je krásnější, tím víc prostě svítí. Jo? Aleluja, protože to svítí vlastně duch boží skrze něho. Jo? Aleluja. Má tu radost, má takovej ten život, jak se říká, šťávu. Aleluja. Ten pokoj z něho jde, ta láska, ta radost, jo? To je duch boží. Čím víc necháš ducha božího, aby jednal v tvém životě, tím víc to z tebe vychází. Jo? Aleluja. Ta sestra, to je jenom přes telefon, se mnou volá a už je nadšená. Má radost, že se mnou mluví, protože přijde pokoj. A říkám, jsem ráda, že s tebou můžu mluvit, protože vnímám z ten telefon pokoj. Jo? A to je ono, to je duch boží. Když zůstáváme, haleluja, přítomnosti ducha svatého, když ho necháme jednat, přináší pokoj. Pokud se s někým je tam nepokoj, tak pak to není duch svatý. Jo? Protože když jsi veden duchem, když jsi plný ducha, je tam pokoj, je tam radost. Je tam život, prostě úplně je to na tobě vidět. Záříš, jo? Haleluja, to je duch boží. Amen. Haleluja. Takže zákon ducha, ještě jednou, Římanům 8. kapitola, 2. verš. Neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. Jo? Takže my jsme byli vysvobozeni od zákona hříchu a smrti. Hřích už nad námi nepanuje. Nejsme otroci hříchu, jsme svobodní. Jo? My nejdem do záhuby. Jo? To nejde, protože Ježíš už za to zaplatil na kříži. Jo? Aleluja. To je ono. On tě osvobodil od hříchu, od smrti. Přišel život, přišel pokoj. Aleluja. Aleluja. Amen. Takže tím, že jsi narodil znova, aleluja, tím, že jsi nové stvoření v Kristu Ježíši, nepanuje už nad tebou hřích ani žádná smrt. Není žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Jo? Podmínka je být v Kristu. Přijmout Ježíše Krista jako svou pána a spasitele. Jo? Aleluja. Takže smrt už tobě nepůsobí, protože jsi boží dítětem. Ty jsi boží dítě, ty jsi královský syn, ty jsi královská dcera. Jo? Máš Boha Otce v nebi, to je úžasný. Tatínka nebeskýho, jo? Haleluja, to je můj táta, který je v nebi, jo? Já miluji, já svého dcera, já miluji svého tatínka, který je v nebi. A když se modlím k němu, já k němu nepřicházím jako dospělá, ale jako dítě, jako holčička. Protože to je můj tatínek, to je můj táta, který je v nebi, protože jsi boží dcera a ty jsi boží syn. Haleluja, jste boží dcery, boží synové. A to je úžasný, haleluja, chvála Bohu. Že my jsme božím dítětem. Takže zákon ducha života tě udělal svobodný od zákona hříchů a smrti. Jo? Takže my jsme svobodní od smrti. Ty jsi svobodný. Přišla tam prostě svoboda. Žádná smrt. Jo? Takže Bůh říká, že tě učinil svobodným od smrti. Jo? Učinil tě svobodným od smrti. Takže ty už nejsi mrtvý, ale jsi živý. Haleluja. V Kristu Ježíši máš být mrtvý, víš pro co? Pro svět, pro ďábla, pro prostě všechny věci, které se dějí ve světě, všechny hříchy. Tam máš být mrtvý, ale živý máš být v Kristu, protože nežiju já, ale žije ve mně Kristus. Já už nežiju, stará svatama, ale žije ve mně Ježíš. Jo? Haleluja, jsem nové stvoření v Kristu Ježíši. Hřích už nade mnou nepanuje. Žádné odsouzení, žádná smrt. Mám milost Boží, jsem spravedlivá v Kristu Ježíši. Jo? Haleluja, amen. Ty jsi spravedlivý v Kristu Ježíši. Máš život, máš pokoj. Jo?
ty odmítni mít nějaké omezení ve svém životě, protože Ježíš Kristus přišel, aby ti dal život i hojnosti. Co je hojnost? Máš ve všem dostatek. Jo? Všechno, co potřebuješ, jak zbožnému životu, tak i vlastně tomu běžnému životu, ty už všechno máš. Jan 10. kapitola, 10. verš. Já jsem přišel, aby měli život a měli hojnosti nebo plnosti. Ježíš přišel, aby si měl plnohodnotný život, aby si měl všechno, co potřebuješ ke svému životu. Jo? A ještě víc, aby si dával, haleluja, aby si zasíval, jo? Aby na kázání evangelia, na boží dílo, aby rostlo a sílilo na celém světě. Aby se kázal evangelium. Jo? Haleluja. Takže Bůh je nádherný. Bůh je požehnaný, ty jsi požehnaný, protože v tobě žije Bůh. Haleluja. Ty jsi vlastně domem Boha. V tobě žije Bůh a když zvednu ruku, je to Boží ruka. Když zvednu nohu, je to Boží noha. Protože v nás žije Bůh. My jsme chodící dům Boha. V nás žije Bůh a to je úžasný. Já mám z toho velkou radost, že živý Bůh žije ve mně. Kdysi prostě přebýval Bůh v tom svatostánku, že jo, kde chodili vlastně kněží jenom a museli dělat různé obřady, ale teď už v nás, my, který jsme přijali Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, v nás žije Bůh a to je úžasný. Ty jsi chodící duch Boha, jsi chrám Ducha Svatého. Jo? V tobě Bůh přebývá. To je nádherný, haleluja. Čím víc si to uvědomuješ, tím víc to žiješ a tím víc se to projevuje ve tvém životě. Čím víc to slovo Boží přijímáš do svého života a teď obzváš poslední dny, Bůh odkryvá hloubky v Božím slově, že já jsem tak překvapená. Haleluja, nacházím takový poklady, takový drahokamy z Božího slova. Haleluja, odkryvá Duch Boží každému, kdo chce. Jo? Haleluja. Nejenom prostě lidem, který třeba kážou Boží slovo, ale každému, kdo chce, kdo po něm touží. Jo? Haleluja, kdo ho hledá? V jeho slově. Protože tam ho najdeš. Protože Bůh je slovo. Jan 1. kapitola, 1. verš. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. Když hledáš Boha, když jsi v jeho přítomnosti, když jsi v jeho slově, čím více v jeho slově, haleluja, tím víc jsi s Bohem, tím víc si upevněš vztah s ním. Jo? Proto udělej všechno proto a modli se, ať Bůh ti dá touhu po slově. Jo? To je hodně důležité. Takže se podíváme ještě Římanům 6. kapitola, 8. až 11. verš. Římanům 6. kapitola, 8. až 11. verš. Jestliže jsme spolu s Kristem zemřeli, věříme, že spolu s ním budeme také žít. Vždyť víme, že Kristus, když byl vzkříšen z mrtvých, už neumírá. Smrt nad ním už nepanuje. Když zemřel, zemřel hříchu jednou provždy a když nyní žije, žije Bohu. Haleluja. A 11. verš. Tak i vy počínaje s tím, že jste mrtví hříchu, ale živí Bohu v Kristu Ježíši. Takže tady nám říká Boží slovo, haleluja. Vždyť víme, že Kristus, když byl vzkříšen z mrtvých, už neumírá a smrt už nad ním nepanuje. Jo? A 10. verš. Když zemřel, zemřel hříchu. Takže on zemřel hříchu jednou provždy. Když nyní žije, žije Bohu. Haleluja.